Neformální setkání svoláváme v rámci projektu odborných praxí a chceme jim oslovit zástupce firem a studenty, aby se zapojili do vlastně produktu tohoto projektu, do registru praxí, takže bychom především vám chtěli tady představit registr praxí. Projektu se účastní tři subjekty, Technická univerzita Liberec jako pilotní pracoviště, Institut svazu průmyslu jako autor projektu, tvůrce toho registru praxí, a Institut svazu průmyslu bude také tím, kdo bude registr praxí potom po skončení projektu dále provozovat. A třetím subjektem, který je součástí tohoto projektu, je Škoda Auto Aktivová společnost jako významný poskytovatel odborných praxí. Proč registr praxí? My jsme slyšeli z praxe, podívejte se, když já chci nabízet praxi na tuhle tu vysokou technickou školu, chci slyšet o praxi nebo nabídnout praxi na jednu vysokou školu, tak pokaždý jednáme s jiným člověkem, pokaždý buď jednáme s rektorátem nebo s fakultami nebo dokonce i s katedrami. Když chceme zadat diplomový práci, my nevíme, kam to máme zadat. Takže bych potřeboval 4 nebo 5 lidí, kterými s těma většíma technickýma univerzitama, to je mi především za průmysl, bychom chtěli rozpohybovat ty praxe v těch technických a přírodovědných oborech. Registr praxí je internetová aplikace, která by měla sloužit a sloužit párování nabídky ze strany poskytovatele praxí. Takže z jedné strany by do něho poskytovatel praxí, potenciální poskytovatel, vložil svoji nabídku. Poskytovatelem může být firma, může to být organizace, státní instituce. A na druhé straně je poptávka ze strany studentů vysokých škol v České republice. My za praxi říkáme, že to bude čím dál tím horší, když ty lidi nebudou mít certifikovanou praxi, tak na tom trhu jako budou těžko uspívat, byť budou mít vysokou školu, protože těch vysokoškoláků je čím dál tím víc, ale kompetentních jich zase tak moc není. Klíčovým slovem toho registru bude slovo kompetence, to znamená získaná dovednost. Student by měl definovat, co vlastně od té praxe očekává, jakou dovednost by chtěl získat mimo svého studia. Je jasné, že vysoké školy nemají takové technické vybavení, jako mají firmy. Že student nemůže poznat, jak to chodí ve firmách, i když mu to vysvětlujeme, upozorňujeme ho na všechny tyto okolnosti, tak je potřeba si to vyzkoušet ve skutečnosti. Jde o to říct si, já mám zájem o takovouto praxi, nebo já mám zájem o takového praktikanta, a pokud možno to tam nějakým způsobem definovat, a ten program už si potom s těmito informacemi dál poradí. Tohle je multimediální kanál, jmenuje se to TV Praxi, je to součást medializace projektu, ale zůstane to i po projektu a bude to k dispozici pro nějaké ventilování těch momentů. A to jsou takové příspěvky, tohle z konference projektu, ale předpokládá se, že tam by se mohly objevit i ty vzdělávací module, také se tam objeví, které projekt nabídne proto, aby se ti jednotliví účastníci registru praxí nestráceli. To si mám zjistit od zákoníku práce a tak dále. Co si mám zjistit o tom podniku jako takovým, tak na to může být vzdělávací modul. Mám jich 50 v té poptávce. 50 výukových modulů, jak pro ty zadavatele, tak pro ty, kdo chtějí poptat praxi. Já znovu říkám, nemusí to být jenom studenti, může to být rekvalifikant, může to být kdokoliv. Zkuste se vyjádřit, jako říct, jak to vidíte. Registr praxí nechte být, to je prostě nějaká snaha jenom sjednotit úložiště. Vy si to můžete napáskovat jakkoliv jinak. Prostě pokud to bude dobrá praxe, tak bude naše snaha, aby ta praxe byla tady a vy jste si ji začali jako studenti anebo vaši následníci hledat přes jednotný registr praxí, jako je registr vozidel nebo je registr něčeho jiného, takže by bylo jedno místo, kde se ty praxe i nabízejí, kde se certifikují, ale kromě toho může být mnoho dalších rovin, jak se student může dostat praxi, nebo jak podnik může nabízet svoji praxi na svých vlastních stránkách. To jsou témata diplomové práce. I to je praxe, jako začít na diplomové práci už s podnikem, na konkrétní činnosti, která je v praxi poptávána. Je úžasná věc, aby si student diplomku takhle stvořil. Určitě tady ty registry, když můžeme mluvit za naši firmu, vítáme, protože jak jste tady už řekli na začátku, tak my máme problém právě s těmi prvními kontakty. Teď bych se zeptal, jakým způsobem máte záměr dál to rozšiřovat po školách, po firmách,
To je, řekl bych, asi jedno z prvních takových setkání. Plánujete nějaké... Ten projekt bude pokračovat a je to jedno z prvních. My jsme tady se sešli a jsme moc rádi, že nás tady víc, že vůbec můžeme s někým diskutovat. Počítá se s tím, že to bude se furt šířit reklamní kampaň, ta iPraxe nebo Praxe TV, TV Praxí v podstatě. Jsou zase multimediální kanály, ty tradiční facebookový, což ta mladá generace dneska umí líp než my. Já bych dokonce řekl, že si myslím, že by to mohlo být jedna, nechci říct povinnost, ale jedna z velkých možností škol, jak se takhle do praxe dostat. Protože opravdu je, my teda máme u nás člověka, který se věnuje praxi, teprve na přidat, který se jedná, a on se svými lidmi objíždí různě školy a navštěvuje prostě školy a tak, že? Takže to by mohl být ten první kontakt. Těch nábytkách třeba požadují minimálně 2 roky praxi v oboru. A kde si ten student má si máme navrát, že jo. Tak, to je to, co my diskutujeme, jak vám to umožnit už při tom studiu, abyste mohli říct, ano, já nemám souvislý 2 roky, ale mám velmi intenzivní praxi, kompetenční tam a vetměte na ten člověk a tadyhle máte systém, kde případně o to máte nějaký data, pokud chcete. Studenty, já jsem Radmila Líďáková z Tatry Kopřivnice. A vy jste mě trošku na tu otázku přivedl, když jste zmiňoval ty finance, tak já bych se studentů chtěla zeptat, jestli vůbec uvažují o tom, že půjdou na praxi, která je třeba zdarma, která není placena. Jestli jsou ochotní třeba 2x týdně někde do firmy dojíždět, aniž by za to teda něco dostali, kromě toho, že budou mít tu certifikovanou praxi, která pro ně je do budoucna určitě pozitivní. Vidět, tak já jsem třeba dělal praxi, dokonce jsem si za ní platil. Tak. Dost slušné peníze. Že jsem tam byl ubytovaný nějaký čas, že no dost, že stravu, dopravu, všechno jsem si vlastně platil sám a plus ještě jsem jim týdně platil za to, že tam můžu pracovat jakoby, nebo být. Tím, že na léto je spoustu těch uchazečů o placenou praxi letní, to jsou třeba měsíce, kde u nás i řešíme celou závodní dovolenou, ta výroba nejede na 100%, takže těch příležitostí třeba není tolik, jako v průběhu a určitě je pro nás zajímavější, jak jste zmiňovali třeba ty čtvrtky, pátky nebo kterýkoliv jiný den v týdnu, že to nemusí být žádná souvislá praxe, ale pokud se pracuje na různých projektech, takže je určitě dostatečné stavit se aspoň prostě do té společnosti i půl den, víckrát v týdnu a podobně, tak jak to umožňuje to studium zrovna. No. Musím potvrdit to, že takové ty korporace, jak je Siemens, mají nějaký systém na to a než se to prostě dá do praxe, tak to musí projít všemi korporátními těmi kanály, ale myslím si, že můžeme využít i ty netradiční vazby, jak tady máme třeba přes studenty nebo přes pedagogy, protože někteří studenti pracují u nás. A určitě nepodlehejte té skepsi, že teď je nějaký pokles, nějaká krize a že prostě tak se propouští z fabrik, jo, není těch volných míst, ale to prostě tak to je, prostě ty cykly hospodářské jdou nahoru a dolů. Vy musíte mít zájem chtít do těch fabrik jít, není to jednoduché, to vám řeknu zcela otevřeně, ale když se do toho dáte, tak ty šance jsou velké. Budu ráda, když teda Brano se zaregistruje na těchto stránkách a budu očekávat zájemce o odbornou praxi z řad studentů. Je pravda taková, že v současné době je to pro vás jakoby dobrovolné rozhodnutí, půjdu na praxi, nepůjdu na praxi, dám tomu něco víc nebo nedám. Možná, že přijde doba, kdy opravdu budete mít tu praxi striktně stanovenou systémem a bude povinná. Potom to možná bude pro vás složitější v tom, že nenajdete tolik partnerů. Dneska je větší možná hlad po tom, aby studenti došli. Takže teďko jste ve výhodě a věřím, že ji využijete a věřím, že s někým z vás, kteří třeba tady dneska sedí v lavicích, se potkáme při odborné praxi. I když ještě není mně úplně jasné, jak firma bude muset jakoby dokladovat to, že může studentovi vydat nějaký ten certifikát, že je to ta certifikační praxe, jo? Co je odborná, tak, jo? To takže to ještě je takové... My říkáme, začínáme s praxí odbornou řízenou, zaplat mám buzaní, mám vedoucího praxe, mám téma praxe, to je buď diplomová práce nebo nějaký projektový úkol nebo výzkumný úkol, a pak ty certifikační, a my to chceme dostat do roviny zákona.
prostě, že bude zákonem stanoveno, že mám certifikát na MBA, mám certifikát prostě na praxi a musí být komisař, jako je u Národní soustavy kvalifikací, aby vám uznali, že jste to nebo ono, tak budou to normální komisaři, ale berte to tak, že my to do toho už teďka jakoby zapracováváme, ale jsme na začátku toho procesu. Není to jenom ten jazyk, ta škola, ale ta praxe je taky obrovská výhoda pro to získat potom zaměstnání. Dodám jenom poznatek od nás ze severozápadu. Firmy u nás jsou především dodavateli automobilního průmyslu a tam je jedno z překvapení, kteří mají naši absolventi, když přijdou do praxe, je, že existuje pozice jako je auditor, že existují nějaké certifikované systémy, řízená dokumentace a že to je možná to nej, a systémy kvality a že to je možná to zásadní, co hýbe firmou a dodavatelskými vztahy. Takže a to my na vysoké škole samozřejmě nejsme schopni plné šíři obsáhnout. Student se dozví, že existuje nějaký ISO 9001 a ISO TS 16949, ale co to znamená v praxi reálné, to pozná teprve, až tam nastoupí. A že hlavně bude provozován na této internetové stránce. O projektu odborných praxí jste se dozvěděli na této stránce a kontakty na mě, na kolegu Řepku, na jeho kolegu z Institutu svazu průmyslu, který je nemocen, a na pana Koloce ze školy auto máte tady.